Dneska tady máme přestavbu Lipska v německé Bundeslize. Tým, který tady neexistuje za tak dlouho a nemá tak dlouhou historii, i proto moc lidí nemá rádo. I přesto vezmeme tenhle ten nádherný tým, když se pám na ty hráče, tak je to mega zajímavý. Jenže samozřejmě vždycky u toho musí být nějaká challenge, jak už jste u těch přestavě zvyklí. My dneska to čítáme, pánové, budeme kupovat pouze free agent hráče. To kupovat je samozřejmě fuzovka, protože to není úplně nákup, když ho jenom podepíšeme, ale asi je to nejlepší označení pro tu akci, kterou vždycky učiníme. Možná si říkáš, kámo, co to je za challenge, to nedává vůbec smysl, dává to smysl, kámo, jdu ti vysvětlit zbytek tohohle nápadu. Když se podíváme na ty hráče, co tady jsou, a já budu brát jenom free agent hráče, tak samozřejmě těžko s free agent hráčem nahradíš někoho v tom týmu, aby byl lepší. To se nestane, lepší prostě nebude. Jenže my máme zakázáno podepisovat nový smlouvy, lomeno samozřejmě prodlužovat ty smlouvy našim stávajícím hráčům. A můžete vidět, že do 2 let tady končí docela dost hráčů, do 3 let končí většina a bude to fakt těžký je nahradit. To znamená, že odejde Xavi Simons, tak ho můžeme nahradit pouze hráčem, který je free agent. Já doufám, že to je pro všechny pochopitelný. Myslím si, že by to mohlo být docela zajímavý. Máme tady takovou featureku, která nám zapříčiní, že celý free agent hráčů dostanou i docela pěkný jména. Protože normálně samozřejmě v kariérách je nastavený, že se tam dostane jednou za čas někdo dobrý, ale není to tak častý, tak záleží save od saveu. Tady by to mohlo být nastavený tak, že se tam může ocitnout i nějaká superstar. Ten random faktor, který bude určovat vlastně průběh téhle přestavby, vůbec nemám tušení sám, jak to bude vypadat, ale docela se na to těším. Protože doufám, že máte co dobrý kýdnu, co dobrý k pití, že tohleto video užijete, dáte určitě odběr, protože bez tvýho odběru to nepůjde, jdeme na 10 000, ale říkám, tvůj odběr je strašně důležitý, takže ho tam prostě pošli, mi to udělá radost, tebe to nic nestojí, no a zase zvětšíme něco komunitu. V první sezóně by to ještě mělo být samozřejmě v pohodě, protože ten tým, jakž tak jsem říkal, že je v klidu, samozřejmě nevím, jestli je to na nějaký titul nebo ne, ale i když se podíváme to rezervní tým, není tady tolik kvalitních hráčů. Já jsem vybral všechny free agent hráče, kteří ze startu do té první sezóny dávají smysl. Nemáme tady dneska žádný limit podepsaný hráčů, protože potom za ty 2 sezóny nám jich skončí tolik, že bychom tam neměli kohrát, asi by nás diskvalifikovali, přehodili někam zpátky do 3., 4. ligy a vlastně asi bychom nebyli ani profesionální tým. Takže my ze startu tady máme možnost podepsat nějaký fréry. Zajímavé samozřejmě taky to, že asi za Lipsko budeme mít docela dost peněz, ale vlastně to je faktor, který vůbec dneska nebude hrát roli, protože s peněz má maximálně zaplatit platy, což je sice hezký, ale nikoho se nekoupíme. To znamená, že peníze dneska úplně dáváme stranou a vlastně o penězích to nebude. Ale musím nějakým způsobem přemýšlet do budoucna kupovat mladý hráče. Třeba jako je Chávez, který mu je 27, to fotbalu jako mladý hráč, hoši žádný disk, ale má 79 rating a do budoucna by se mohl hodit. Potom tady máme některý 30-letý frajery, který se zas tak hodit nebudou, ale přece jsem je semka hodil, kdyby náhodou se cokoliv stalo, protože nevím, kdo odjede do tohleto přestupový okno. Chávez bude jeden z prvních, kterého my teďka podepíšeme a potom jsem ještě přemýšlel, že by to mohl být ten Roberto Alvarado. Většinou jsou tady mexičtí hráči, hráči z Kataru, prostě ty, co tady nemají samozřejmě svoji ligu, tak jsou hození jako free agent, je to tak. Začneme Chávezem, to bude první nákup v vozovkách a samozřejmě všichni počítáme s tím, že to je do těch prvních sezón 100% střídající role, důležitá, ok, chce důležitou. Nevíme, kolikrát se tam dostane, ale víme, že pomaličko listě naši hráči budou odcházet. To znamená, že my se na to musíme připravit a taky doufat v to, že chytneme. Počkej, dáme takhle ty prachy, protože můžeme dát bonusy a smlouvy, jaký chceme, protože nebudeme nikoho kupovat, že to dává docela smysl. Musíme se připravit to, že hráči odejdou a taky musíme trošičku hoši doufat ve FIFA boha, který nám do těch free agent hráčů dá nějaký superstars, fréry, který nepodepíšou ve svých dosavadních týmech smlouvy. Což mělo by to být udělané tak, jak jsem říkal, že by tam se mohli ocitnout hráči, kteří třeba nechcou podepsat doopravdy. Se zdravě, Joši, kdo nám tam přistane, doufám, že to nebude úplně propadák, protože přece jenom chtěli bychom tady vyhrát jak německou ligu, tak zabojovat i v evropský pohárek. Jestli to bude možné, to se dozvím Joši během pár sezon. Tak, tady krásně Joši první podpis, trenér tam hozený nějaký random, a to se nedívejte, to úplně nějaký random, Joši, a volný hráč Chávez je tady do první sezóny. Os. Jako on ze 79 ratingem je třeba lepší, jak tady Sivald, ale ten samozřejmě, já mu nebudu moc podepsat smlouvu, když potom odejde, ho budu moc využívat jenom chvilku, což je strašná škoda. Popravdě tady není úplně z první sezóny tolik na dělání. To znamená, že my jdeme simulovat první sezónu, Oši. Už doufám, že jste si obecně něco dobrého k pítí, že jste si objednali mekáš nebo něco. Jdeme simulovat první sezónu a podíváme se na to, na koho přijdou nabídky, kdo odejde, kdo bude nejlepší, kdo bude nejhorší a jak budeme pokračovat dále. Držte mi palce, Oši, ať to není úplně propadá první sezónu, ať se kvalifikujeme aspoň nějakých evropských pohádů, ať máme co nejvíc zápasů. Máme za sebou první season, jsme na 3. místě, Oši, titul vyhrává Dortmund, Bayern je 2. a samozřejmě teďka začne ta sranda. Tohle je možná na dost velkou dobu naše nejlepší sezóna, kterou jsme mohli dát. Pomaličku jistě začnou odcházet hráči. A těžko říct, jestli se vůbec podíváme do ty top 4 v následujících sezónách a doufám, že jo. Super poháru se bohužel prohráli 1-0 proti Bayernu, což je obrovská škoda. A v německém poháru je Bayern s Wolfsburgem. Můžeš mi vysvětlit,
Jdeme se třetí kolo. Moj druhý kolo s Wolfsburgem, kámo, to si ze mě děláš srandu. No, v Lize mistrů jsme měli samozřejmě skupinu se Cityčkem, Moši, dostali jsme se nějakým způsobem do... OK, porazili jsme Inter, jsme ve čtvrtfinále proti Manchester United, kde my vypadáváme, Cityčko poráží United. OK, a Bayern se Cityčkem je v finále, Moši. No, tak to je ostrý. Evropská liga je Galatasaray a Řím, Moši, a v konferenční se to rozdává titul PAOK a Lille, je to tak. Takhle ten tým vypadal velice v pohodě, Openda nemá ani tu čárku na 100 minut, tak ten borz je úplně vyfluslej. Když se máme na góly, je to Openda z 28, Šeško z 20, Xavi Simons, který mu samozřejmě končí hostování, už ho tady neuvidíme, takže jedna sezóna s mým oblíbeným hráčem, 13, 9, 7, 12, Olmo, hoši Chávez za 19 zápasů dal 5 plus 4 a zlepšil se na 80. To neberu vůbec jako negativně upřímně, to je za mě velice dobrý, to byl první nákup a hnedka se to vyplatilo. No ale my jdeme hoši do druhé sezóny, podíváme se, kdo tam zbyde, uvidíme, jestli někoho nakoupíme lepšího, kdo bude ve free agent. No a jdeme dál, Oši. Jdeme dál, prostě nezbývá nám, než jet sezónu za sezónou. Teďka jsme ještě furt v Lize mistrů, urvali jsme třetí flag, což je fajn, ale co ta další, Oši, to se rozvíme za chvilku. Do druhé sezóny, Oši, bychom měli krásně 238 mega na přestupy, ale to tady úplně padá, ale stala se zajímavá věc. Jak jsem říkal, že by se měli objevovat fakt jako hvězdy, aspoň třeba jedna vždycky za tu sezónu bez týmu, že nepodepsá doopravdy smlouvu. Tak tady máme Trenta Alexandra Arnolda, který se stal free agent hráčem. Hodnota 87 milionů. Ale hoši, na ten plat peníze máme a tohle ten frajer v 25 letech půjde k nám a je to ta první posila, která nám přesně udělá radost a dává smysl pro za free agenta. Jak ty hráči, tady jsme měli na tom shortlistu, podepsali týmy, zůstal tady Gustavsson a zůstal tady Malagon. Malagona podepíšu a podepíšu i toho Trenta a uvidíme, jestli tam najdu ještě někoho jiného během toho přestupového okna, ale hele, Trent je určitě jako poklad, který sepka přišel. Klíčová role, brácho, na tom se asi jako můžeme domluvit. Já jsem rád, že přijdeš smlouva na 5 let, aby si mi nikam neodešel. Vždycky se to budu snažit dát tu smlouvu na tak dlouho, jak on bude chtít, aby ho tady udržel prostě co nejdelší. Jinak ty smlouvy nedívám se na to, kolik mu dávám plat, protože můžu mu dát klidně jako větší pálku, že neutráte samozřejmě peníze za přestupy. Že to snad chápejte, že o to se vůbec nestarám. Ale už máme Trenta v týmu, což myslím si, že Wčko a byl bych rád, kdyby takových hráčů se tam objevovalo klidně víc, protože by mi to dost ulehčilo samozřejmě práci a furt bych se kvalifikoval mezi ty nejlepší týmy, mezi ty nejlepší soutěže a hrál o titul. Což je samozřejmě ultimátním cílem, vyhrát titul s hráči, který jsou free agentoši. Ale jestli tam byl hráč jako je Trent, tak to zvládneme, si myslím, v pohodě. Trent jako volný hráč je tady a to je prostě kreš, to je fakt jako dobrý, hoši, fakt super. Když tam teďka, dívej se, on tam teďka zapadne. Nám se kdyby vrátil Angelino třeba, to mi došlo teďka. A dívejte se, jak je ten tým teďka velký. Že to jsou hráči, který já úplně asi moc nebudu chtít využívat, ale Trenta si určitě vezmem. Ono se jako by tuhle tu dobu teďka momentálně hraje euro, takže oni vlastně hráči jsou teďka na euro, ale přijdou zpátky. Ten tým nebude už vypadat tak špatně, na to koukáme. Tady Elmas teďka v základu, ten tým ještě nebude vypadat úplně zle. A to až tu další sezónu, kde končí hodně hráčům smlouva, co jsme samozřejmě viděli. To můžeme vidět, že jdem to zkontrolovat. 11 měsíců, pojďte, kolik tady hráčů. Jo, odejde jich fakt hromada, potom za další rok hnedka další várka. Joši, čím víc sezon hrajeme, tím horší to bude. Chávez nám končí za 2 roky, 11 měsíců, jsou 3 sezóny a my samozřejmě máme zakázáno mu to podepsat. Takže i když přijde jako free agent, tak za 3 roky je pryč a budeme muset hledat zase někoho dalšího. No, doděláme to, co jsem řekl. A to, že samozřejmě podepíšeme toho Malagona. Úplně nevím, jak moc mám prodávat hráče, když mi to vlastně škodí. Nevím, jak moc je mám prostě prodávat. Že tam nabídka na někoho, jestli to mám úplně jako hnedka podepisovat, že mi o prachy nejde. A když ho prodám, tak sám sobě uškodím. Že úplně nevím, jestli to jako spíš nám zamítnout a takzvaně tady držet jako v jailu trochu na sílu, no, těžko říct. Tak znovu můžeme nabídnout dobrou, hele, dáme důležitou roli. Můžeme znovu nabídnout dobrou smlouvu na 3 roky. Hele, jo, hele, může se kdykoliv cokoliv stát s golmanem. No, výstupka. Tu bych jako radši zamítal, nemělu tam, protože tě někdo vykoupí. A to bude pěkně zlý, vole, nemůžu to ovlivnit vůbec, nemůžu ti nabídnout totiž smlouvu, což se to dá vykantrovat takhle. Tak dáme mu tady 70 litrů a dáme mu půl mega jako bonus. Dívej se, hele. Malagon vydělá nějaký prachy a jde k nám do týmu, Oši. Tak on přichází a já si fakt jako nebudu úplně extra nějak se snažit prodat ty hráče, protože přece jenom sám sobě bych hodně uškodil. Těch volných hráčů tam zas na výběr není samozřejmě tolik, aby mi pokryli úplně celý tým. Jo, samozřejmě jedna věc je taková, že ještě furt máme hráče, ale až to potom odejdou, já nebudu schopnej jenom z free agent hráčů
nahradit všechno. To prostě nepůjde a musíme si nějak jako toho vážit. Tady třeba Gulášek bude zatím padat, za chvilku bude padat dolů. Tož ale nevadí, máme Trenta, jdeme simulovat druhou sezónu, jsme furt v Lize mistrů a podle mě jsme furt s tím týmem v boji o titul. Samozřejmě odešel Xavi Simons, Elmas je v základu Oši, takže zatím užíváte video, já jo, protože se těším zase, až mi tam přijde nějaký dobrý hráč do free agentu. Je to takový kámo, je to taková bomboněrka, vlastně nevíš, co ti tam padne Oši na druhou sezónu a doufám, že to dopadne dobře. Máme titul ve druhé sezóně Oši, ale samozřejmě to není takový úspěch, protože tady není tolik free agent hráčů, jako jsme čekali. To znamená, že ten titul je sice krásný, ale úplně ho nebereme prostě jako nějakou velkou váhu, jo. Přišel nám tam Trent, to je v pohodě. Teďka pomožkali jste odjede víc a víc hráčů, že to bude čím dál těžší, ale hele, takhle jako do rámečku si ho dáme, ale úplně to nebudeme nějak extra hrotit. 100% chceme i další titul, když tam bude víc free agent hráčů. V německém poháru tady jako jsme vypadli znova s Wolfsburgem, stejně jako loni, to si děláš srandu. V Lize mistrů jsme ve skupině s Benficou, Barcelonou a jak jsem skončil třetí a jsme v Evropské lize, tak se aspoň pojáme do toho Real Madrid a Arsenal, wow. Co se týká Evropské ligy, tak jsme tady byli z Rio Ave v úvodním kole, což je krásný, v osmi finále, my prohráváme na penalty hnedka v osmi finále a jsme vylou 3-0. My jsme nedali ani jednu penaltu a co dělá Leicester v Evropské lize v osmi finále? Jak se semka Leicester mohl dostat? Co to sakra je? A že tomu vyhrává? Tady prohráli a ve finále je Manchester City Sporting. Kámo, Manchester City se semka omylem dostal, ty blázne, a to je fakt neuvěřitelný. V konferenční lize je Monaco a Bilbao. Trent má už krásných 87 rating, ale teďka samozřejmě nám odejde docela dost hráčů, jdeme se pojďat, jak dopadly statistiky. Máme Openda 24-3, Šeško 21-5, Olmo 12-10, Elmas 5-7. Noši, tak a myslím, že tady teďka zábava oficiálně skončila, protože teďka nám odejde hodně hráčů a bude to pomalečku jistě těžší a těžší. Uvidíme, jako samozřejmě zase dostaneme do free agent. Hodil by se někdo, kdo ten tým bude držet furt nahoře, aby jsme nespadli hodně, hodně dolů. Že teďka budeme hrát německý super pohár, budeme hrát znova Ligu mistrů, což je fajn. Máme nějakou trofej, nádhera, ale čím díl tahle ta přestavba trvá, tím těžší to bude. Což je zajímavý, protože jakoby většinou to máš tak, že dělám přestavbu, a začátku je to těžký a pak se to jakoby je to čím dál lehčí, že už máš dobrý tým, tady je to naopak. Což je zajímavý paradox. Jdeme na sezonu číslo 3, držte mi dál palce, ať to dál vychází. Třetí sezonu začínáme tím, že nám odešel náš útočník Oši, což byl Openda s 88 ratingem, což už je jako poměrně slušný, do Interu Milán. Ale kam říkal jsem si, proč ten borec odchází do Interu, nebo proč vlastně ho vzal Inter, když tam mají Martineze. Jedno z nejlepších útočníků, kterého vlastně ve FIFA můžeš ty mít. Tak jsem se na to Oši koukl a vlastně zjistil jsem hnedka důvod. Martinez si totiž daný přesně jako ten free agent hráč. My ho tím pádem můžeme podepsat a vyměníme Openda, který byl pro nás skvělej, za Martineze, který teoreticky byl ještě lepší. A říkal jsem si, že to je úplně vlastně největší W, co se nám tady mohlo stát. Já jdu samozřejmě teďka podepsat. Ještě jsem pořádně nekoukal ani po dalších hráčích, protože prostě jsem si potřeboval prozkoumat tuhle tu věc a když jsem to viděl, tak říkám, OK, tak tenhle ten chlap bude 100% hrát za mě, za můj tým a už je klíčová role, o tom se asi nemusím bavit. Tady bych mu potřeboval hlavně pětiletou smlouvu, prostě mohl bys vzít 5 let, kámo, 5 let, let's go, hoši, za ten borec tady může být celou dobu a díky němu můžeme pokračovat ve skvělých výsledcích, tohle by bylo nádherný. No, plat mu dáme 200 tisíc, mám strach hlavně, aby jako, dívej, tam můžu dát 2 miliony bonus, protože nikomu nic nenabízím, hoši, Martinez oficiálně naším útočníkem. Já jsem docela smutný z toho Openda, že odchází, protože já jsem si říkal, teď to bude totálně špatný, už nedám ani gól, on přijde Martinez. To je podle mě krádež a výměna století, Joši, jsem za to mega rád a uvidíme, jak to bude fungovat dál ten tým. Trošku mi to připadá, když prostě Mbappé šel zadarmo do Reálu, tak tady zadarmo jde k nám Martinez a to se tady bude dít, no, jsem zdrav. A už je Lautaro Martinez jako volný hráč do Lipska, 0 euro, nádhera. To znamená, že my furt máme Šeško Martinez, Joši, útok, to je úplně nádherný. Když se podíváme, Klosterman 29, to je v pohodě. Malagon v ty bránce by mohla být slabina, ale samozřejmě frajer, kterou my jsme semka přitáhli, on moc nechytal. Jako náhradník je tady Blasvič, ještě furt a Šliek, kamo, nevím to jméno, seru na to. Malagon asi bude jednička, protože lepšího golmana pochybu, že tam najdu, nebo doufám, když jo, tak jo, ale myslím si, že ne. A jinak zbytek týmu vypadá furt v pohodě, Oši, jako zatím ta challenge jde úplně v klidu, úplně v klidu. Pak jako možná jako střed zálohy, jdu se podívat, jestli tam nenajdu nějaký hvězdy. Nemusel jsem hledat ani nějak extra dlouho, dámy panové, je to Rabiot, který mu je sice už 30 a není to ten Rabiot, který má přes 85 rating, má 84, ale jako free agent hráč, i když vím, že bude padat za chvilku dolů, si myslím, že teďka by mi mohl pomoct. Nic lepšího tam zatím nemůžu najít, nebo jsou tam hráči, kteří mají třeba 76 rating, ale mi nepřipadá tak úplně jako extra dobrý. Tak to znamená, že mu jdeme teďka krásně na smlouvičku, je to ready, není na co čekat, dáme to tam klíčová role, to si píše klíčová role, smlouva na, hele, zkusíme na 4 roky, na 4 dobrý, povede se to. Výstupní klauzule
bych jako radši prosím tě neměl, protože tam se může stát, že odejdeš a to rozhodně my nechceme. A plat ti dáme hele ještě takhle 150, dáme ti 3 miliony bonus, protože stejně nevíme co s prachama, tak ať si to pořádně kámo tady užiješ. Když si vidí na něho slunko, že jo, já jsem Albín, kámo, oficiálně, jo, mám bílý vlasy, pohodička, asi mi to nevadí. Tak, Rabiot je tady hoří, takže Martinez a Rabiot si myslím, že jako tak 9 z 10, možná 10 z 10 přestupy, teoreticky asi 10 z 10, jako to fakt jako ostrý, nebudem si lhát. Volný hráč do Lipska, Rabiot. Nádhra. Tak, vypadá to fakt pěkně ten tým, vypadá to fakt pěkně, už jinak teďka, když se podíváme, když se na to podíváme, je to další várka, je to další várka hráčů, který budou končit, Silva, Schlager, Oshi, náš náhradní goma, že budeme muset hledat potom golmana Haidara, kterého jsme teďka jakoby vyměnili, ale nemáme tady, Werner tady nebude, to je... Olsen taky ne, Ježiš Kriste. Přesně jak jsme počítali, bude to každou sezónu čím dál těžší. To znamená, že pokud tam nebudou padat dobří hráči, to bude špatný. Ale zase jako, jestli tam bude padat Martinez, někdo takovej každou sezónu, tak budou úplně v klidoši. Jdeme tam poslat třetí season, držte mi palce. Myslím, že tím jsme jako docela dobře na tom oši, takže ať to takhle funguje nadále. Nádherný back-to-back titul, dámy pánové, to se to samozřejmě hraje nádherně, že tam máme hráče jako je Martinez. Bylo to jenom o dva body proti Bayernu, ale já jsem velice spokojen. Bohužel jsme i po druhý prohráli super pohár. Poprvé jsme to brali s Bayernem a teďka s Hoffenheimem. Hoffenheim! No a německý pohár je taky Hoffenheim a Bayern. Kamo, Hoffenheim se tu tajně rozjel, nebo what is happening? Co se týká Ligy mistrů, wow. Těžká skupina, jdeme z prvního fleku. To je jasná věc, Hoši, jdeme. OK, wait. 5-4 Real Madrid, Hoši, tak to je dream. Ten finále proti ACčku. ACčko, dámy pánové, Lipsko, ACčko, 3-2, jdeme do zápasu, který je v semifinále, hrajeme proti Bayernu, který nás porazil 2-1 a vrátil nám, bohužel, že jsme jim zebrali o dva body titul a jsou ve finále proti Parisu. Kámo, Bayern Mnichov mě stál v cestě, abych se dostal do finále Ligy mistrů, to jsou sráčové. Evropská liga je Slavia Praha proti Dortmundu, Hoši, to se samozřejmě podíváme potom v další sezóně, kdo to vyhrál, kdo bude v super poháru, ale přitom to samozřejmě Slávce, to bylo krásný. No a konferenční liga je Rím a Twente. Olmo má krásný 20 gólů, 14 asistencí, Martinez má 19-6, takže nebyl ani nejlepší střelec. Šeško 10 gólů, Paulsen krásný 9-0, Trent má 7-12, ošitele ten nákup byl nádherný. Schlager byl zraněný, ale 3-2, Baumgartner 4-3, Elmas 4-5, oši, to je nádhera, nádhera. Jak bohužel víme, tak je tohle poslední sezóna s takovýma lepšíma hráči, a teďka nám jich hodně odejde. Doufám, že najdeme zase někoho kvalitního, nadprůměrného, aby jsme se drželi tohohle toho vyhrávání titulu. Myslím si, že jednou to skončit bude muset, ale byli jsme blízko i v Lize mistrů. To znamená, oši, že teoreticky to půjde. Fakt uvidíme, kdo tam padne. Jdem do čtvrtý sezóny, kde to začneme pomalečku jistě ostřejší a ostřejší, jak už to znáte. Ve čtvrtý sezóně náš tým vypadá, oši, takhle v základu dobře a může se zdát, že je všechno růžový, ale potom se podíváme, že nemáme jedinýho hráče v rezervě a není dobrá ani střídačka. Neděláme to tak často v těch přestavbách, ale teďka bude zapotřebí doplnit těma free agentama i střídačku, aby tam měl sakra kdo hrát, když se přesně takhle dozraní, jako je zraněný teďka Trent. Je potřeba to nějakým způsobem dohromady, aby to dávalo smysl, aby se tam měl kdo střídat. Hráči v základu jsou v pohodě, s těma můžeme samozřejmě bojovat furt o ty nejvyšší příčky, no ale s tou střídačkou jsme měli sakra problém, když jako dva naši hráči třeba na střídačce jsou golmani, což nejradši tam nemáš ani, jako nejlíp tam nemáš ani jednoho, teďka tady mám dva, potřebujeme tu situaci hoši sakra rychle fixnout. Další věc je negativní a to se samozřejmě jdeme podívat na další várku hráčů, který odchází. Je to Malagon, takže nový golman do další sezóny odchází, Raum odchází, Olmo, to je obrovský, odchází Chávez, to, že odchází Olmo, 88 rating a Malagon, hlavní golman, je obrovský problém, protože je to přesně tak, jak jsme říkali, čím díl to bude trvat, tím horší to vlastně pro nás bude. Nevíme, jestli tam najdeme nějakého frera, který bude dobrý a Olma nahradí, pochybuji, že najdeme 88 rating, to fakt jako sakra pochybuju, ten Martinez byl spíš výjimka, ale budeme se snažit to nějakým způsobem dát dohromady a furt se držet v té lize mistrů a v boji o titul. Teď vám jdu ukázat hráči, který jsem našel pro tuhle tu sezonu, kterýma hráčima doplníme tu střídačku. Tohle všechno jsou free agenti, za prvý jsou mladí a jsou úplně v pohodě už, jo, hele. Free agenti, tady máme Alzateho, je tady Altare, je tady Alidou, je tady Ahmada a je tady Abline, nebo Ebline, nevím francouzsky ani přečítal jméno. Někteří mají dokonce playstyle, třeba tam ten Fred má playstyle, což je mega překvapující, tenhle ten taky a tenhle ten taky. To znamená, že nevím, jestli potřebuji podestat všechny, ale rozhodně tři z nich, jo. Určitě by měl přijít další Steven Alzate, který je z Kolumbie a tím taky sakra začneme. Roller bude střídající, s tím by mohlo být úplně všechno v pohodě, hoši, dobrý, protože fakt šance, že se dostanou do zápasu je jen
pokud se někdo zraní. Musíme být upřímní, jo, zase úplně nebudeme mazat takzvaně med kolem huby. Doufám, že se to tak neříká, myslím si, že jo. Tak, dáme mu neuvěřitelný bonus, neuvěřitelný plat. Bráško, pojď za nás hrát, sice na střílečku, ale hele, vyhráváme titul za titulem, tak třeba to bude i s tebou. Tak, hoši, přivítal ho náš kouč a jedeme bombe, jedeme dál, jdeme se podívat, kolik dalšího bychom tam mohli z nich podepsat. Chtěl bych 3 hráče minimálně, uvidíme, co zbytek. Dalšího by tam chtěl toho Farideho Alidou. Faride Alidou dokáže totiž hrát jak levou, tak pravou stranu. Samozřejmě jeho slabší noha jenom na trojce, takže tak dobrý to není, ale má tam ty playstyly. Svižnost, elegance, rychlý krok, hoši, takže je docela na speedu. A takový hráč by se mohl hodit po nějaký 80. minuty, ho tam hodíš, jako takového tajného žolíčka a Borec by se mohl urvat. Sporadická role, to je jasná věc, ale 3 roky smlouva, zkusíme ti to dát na 5, možná jako, ok, nechce 3, víš co, ok, dáme mu 3 roky, nevím, proč jenom 3, ale nemůžeme ti to prodloužit, brácho, což je obrovská škoda. Třeba pak bude znova free agent a budeme ho podepsat znovu, hoši, dali jsme mu všechno, co chtěl, je to druhý přestup, tohleto přestupové okno. A poslední by měl přijít, hoši, na stopera Giorgio Altare, tenhle ten Ital, který má 190 cm, je vysoký jak skála a tenhle ten by se prostě mohl hodit, takže ho jenom podepsat, to je jasný, ne? A myslím, že 3 přestupy budou stačit, 3 přestupy, 3 podpisy spíš. Zase nepotřebujeme koupit úplně všechny a podepsat vlastně jako celý svět. Jo? Zase, jako sice máme peněz fakt hodně na ty platy, ale nechceme úplně řešit, víš co, protože tam budu mít zase moc hráčů, to je zase traplý. Tak dáme mu 190 tisíc, ať bere prostě love. Já si mám peněz, fakt nemám co dělat, protože nikoho nekupuju, mám 360 mega. To by za to dali tam vole v Championship. Tak, Borec, jaký tady? Já jsem zvědavý, kolik šancí dostanu. Schválně se pozorně podíváme, kolik dostali šancí, kolik odehrál fakt jako zápasů. Giorgio je tady, jdem ho dát do sestavy na střílečku a jdem se pojat tu sezónu, jak to bude celá vypadat. To znamená, my tady máme poslední sezónu, hoši, s Olmem a potom budeme hledat hráče za něho. Jak střílečka je doplněná, ten tým vypadá skvěle. Uvidíme, co vlastně jakoby dokážeme. Teoreticky bychom furt měli být v boji o titul a teoreticky bychom mohli dát semifinále Ligy mistrů. Proč ne? Je problém, že ten Olmo fakt pak podejde. To je strašný problém a nahradit ho bude těžký, proto teďka by to chtělo fakt jako nejlepší možný výsledek, který půjde. Jdeme se mu čtvrtou season, držte mi palce, za chvilku jsem tady. Máme back to back titul, 71 bodů. Bayern až jede pátý, doufám, že mě neporazili, zase jede v pohádu, by byl fakt jako smutnej. Dortmund druhý místo, Leverkusen třetí. Jdeme se podělší na super pohár, ve kterém jsme samozřejmě byli a my jsme ho i po třetí prohráli a po druhý s Bayernem 3-1, hoši, my jsme tam byli 3x a ani jednu nemáme výhru super poháru. Ty vole, to je zakletá trofej v této představě, fakt že jo. V DFB pokálu, hoši, německý pohár je Darmstadt 98 proti Dortmundu 09, takže jsem zvědavý, kdo z nich to vyhraje. Bayern v super poháru porazil Slávy a Slávy tady samozřejmě, hoši, je z jednoduchého důvodu, protože vyhráli Evropskou ligu právě proti Dortmundu, hoši, že Slávy to minulý rok zvládla. Bayern vyhrál Ligu mistrů, což jim to taky trošičku přejem, no tak jako proč ne. Ale ta Slávka v Evropské lize, že ho vyhráli, je skvělý pro český koeficient. My jsme měli skupinu v Lize mistrů letos s Arsenalem, Sportingem a Dynamem Kyjev. Šli jsme z druhého fleku a další potkáváme se tady někde s Manchesterem City, který jsme vyřadili na penalty. OK, huge. Čtvrtfinále, prohra proti Interu, proti ježišmada. Martinez versus Openda, každý v jiném týmu, Inter vyhrál. A Inter je, není ve finále, OK, Inter prohrá s Reálem a finále je Paris Saint-Germain a Real Madrid CFK. A vítěz Evropské ligy je Chelsea proti Ajaxu, OK, Chelsea po delší době vyhrává nějakou větší trofej, let's go. Olmo 21-16, ale jak už jsme si řekli, je to poslední sezóna u nás, že mu končí smlouva, bohužel 6-18-1 a Martinez 15-9 je velice nice. Olmo, hoši, má jenom žádost o přestup, ale nikdo ho nekoupil. To znamená, že jestli bude hnedka ze startu free agent, hned ho podepisuju a nezajímá mě to, bude tady znova. A taky byla zaplacená výstupní klauzule na Sivalda, takže Vodec odešel a to vůbec nevadí. My jdeme do další season, sezóna číslo 5. Jsme 3x šampioni, nevyhráli jsme jednou super pohár, pomalu jistě se blížíme k Lize mistrů, cítím to. Jdeme na pátou sezónu, kde nám odejde Olmo, ale my ho nahradíme. Jsme tady v páté sezóně a vlastně se blížíme k tomu, hoši, že pomaličko ale jistě, což je po této sezóně, pomaličko ale jistě, bude to, že tady nezůstane žádný hráč, který byl v základu, protože tenhle ten zbytek frajerů, který tady končil teďka, to jsou ti, co jsou tej nejstarší hoši služebně. To znamená, že Šeško poslední sezóna, Elmas, Baumgartner, Klosterman, Lukeba, ježišmarja, Ibiči, Abu, OK. To znamená, že teďka poslední sezónu si můžeme trošičku užít zábavu. Hele, na levým křídlu je Kořen, což není úplně, teda Bekovi Kořen, což nejlepší, a v brance je Gulstorf, což taky není úplně nejlepší. Naštěstí se nám podařilo najít ty nejlepší fréry na svých pozicích, hoši, co se týká free agentů. Je tady Vicario, který je v Tottenhamu, myslím původně, ale je mu 30, což nevadí. Má 87 brance a tak rychle dolů nepůjde, takový golman je
nádhera. Tady je stupně, to je 29, ten má 83 rating, statama není úplně nějak jako nejlepší, ale do týmu určitě chci získat. A potom je tady Mustafa Ali, což je borec Alžírska. Tento frér na pravým křídle je Regen a je mu 19 roční. Regen, 82 rating a ještě nepodepsal klub, tam se ho snaží získat Newcastle, ale hleda hovno, protože jsem tady já a domů nabídnout exkluzivní smlouvu do svého týmu. I kdyby měl hrát jenom na střídajce, tak tenhle ten beast bude u nás. Tak, dáme mu jakou roli důležitou, teoreticky stačí klíčová, oj, on chce hrát, ale víš co, já tě klidně hrát nechám, není problém, budeš hrát, jako když bičem mrskáš, nevím, proč jsem to řekl, nevadí, jdem dál. Žádná výstupní klauzule, neexistuje žádná stovková, kámo, neexistuje žádná výstupní klauzule, teďka ti dáme, hele, já mu dám takhle 200 litrů, to je nádhera, ať ve, hnedka mu dám takhle 3 miliony, kámo, řekl jsem 3, takže 3 miliony, jako borz, máme 416 mega na přestupy, no, hele, dáme mu takovouhle nabídku, která se neodmítá, to je paráda, když máš takhle budget na přestupy, lomeno platy, jaký chceš. To se potom to podepisuje úplně jinak. Tak, borec už má hoši po zdravotní zkoušce. Zdravotní prohlídce teda. A je tady. Nádhera. Teďka je na řadě podepsat hoši Vikária, protože golmana 100% potřebujeme a potom pomočkej se mrkneme, jak ta sestava vypadá pro tuhle tu sezónu. Hoši z Vikária máme hotovou smlouvu, tady přijímáme všechno, co chce a je to na světě. Novej golman našeho klubu je tady. Jsem fakt rád, že mi popravdě hra šla trošičku naproti s tím, že mi tam dal takovýhle frajera, protože přesně s golmanem by to teďka bylo těžší. Teďka mám minimálně do konce tyhle ty přestavby úplně pokoj od golmana. Nemusím podle mě řešit brankáře. Ale fakt jako, jestli nespadne za sezonu o 10, což by neměl, tak to je v klidu. Tak hoši, Vikario je tady, volný hráč. 0 korun, kamo, dívej se, já jsem utratil 0 peněz. 0 peněz, easy. Tak hoši, už bývám ve stupně na to rychle vyřešíme, je to hotový. Bude nabídneme jednoduchý peníze, hoši, bude se z Kolumbie, takže ten samozřejmě si rád potrpí na kvalitě, takže klíčová. Dole, přijmeme mu to tam, hele, pošleme mu tam pětiletku, což asi nedává moc smysl, on chce jenom 3, to je jasný, kamo, nevím, proč bych chtěl 5, nevím, co to dělám. Tady mu tady přijmeme, že nechceme výstupní klauzuly, s tím jsme úplně v pohodě, plat mu dáme úplně krásných 200 tisíc, dáme mu tady 2 miliony jako bonus, zoši, a je to tak? Máme podepsáno, máme hotovo a ready team na další season. To znamená, že máme Martinez, Šeško, Elmas, ten ošinovej Ali, což je ten Regen, na to se těšíme, co předvede. Máme Rabiota, je tady Al za T, což je jakoby náhrada za Olma, ale on mu úplně nahradit nejde, místo toho je tady spíš Ali. Máme Estupiniana, je tady full Klosterman, je tady Lukeba, je tady Trent, který má 90 rating, nádhera, a je tady teďka nově Vikario. Držte mi palce, že do této season, protože teoreticky by to mohla být Liga mistrů. Další sezónu už to bude velice, ale velice těžký, protože nám odejde ten zbytek hráčů, který tady zůstali a samozřejmě bude těžký získat jako úplně stejně kvalitní free agenty. Držte mi palce, a dáme další titul a třeba i Ligu mistrů. Vždyť jsme to věděli, že čím delší to bude, tím horší to bude, protože jsme na pátý místě, to jenom dokazuje tu pravdu, Bayern vyhrává titul, je to obrovská škoda a nepovedlo se to, je to velký bodový rozdíl teda popravdě, bohužel si nebudeme ani v lize mistrů, mi vlastně teďka došlo, ale konečně jsme vyhráli super pohár boši proti Darmstadtu, kdybychom neporazili Darmstadt, tak už fakt nevím, ale to se už je penalty, o zvítězství, let's go. Německý pohár vyhraje nejspíš Bayern nebo Wolfsburg, což je totální disaster. Super pohár vyhrává Chelsea proti Parisu, no a jaký jsou naše šance v lize mistrů, jsou nulový, protože jsme v evropské lize. Řím Benfica nás vyřadili, hoši, já se aspoň pamatuju, tady takhle dojeli, tady Dortmund a Manchester City ve finále Ligy mistrů, super. A my v úvodním kole se potkáváme s francouzskýma Rennes, hoši, 2-1 vítězství v osmi finále, Atletico Bilbao 5-2 ve čtvrtfinále, 6-2 Neapol a prohra semifinále. Co tam dělá Paris? Co dělá Paris v semifinále Evropské ligy? A co tam dělá Bayern? A proč je v finále Paris a Salzburg? Paris a Salzburg, Red Bull Salzburg. Vlastně já jsem, kamo, to mohlo být Red Bull Lipsko proti Salzburgu, ale mě vyřadí Paris, to jsou takový zvířata. A Conference League je Lille a Besiktas joke. Martinez 26, 10 oši, Šeško 25, což borec odchází, to nám bude hodně chybět, ale Trent 9 plus 12 a borec má 92 rating. Tak to je raketa. Rabiot 8-3 a LZT 8-3. Jdeme oši na sezónu, která bude nejvíc ostrá, už vyměníme kompletně vlastně celý tým a bude to zároveň i finální sezóna tyhle ty přestavby. Nevím, jestli to nebude vlastně úplně ta nejhorší, to se dozvíme oši, takže pokud se došla i semka, tak doporučuješ kouknout tu poslední, protože snad nesestoupíme. Náš tým do poslední sezóny vypadá, že nemáme druhého útočníka, nemáme SOZ a chybí nám minimálně jeden stoper. Jako Kořen na to nemá, Altáre by to teoreticky zvládl. A Ali má 84 rating, což je velice, velice nice. Já jsem mezi volnýma hráčema našel Alexe Robertsona z Austrálie, který mu je 25, má 78 rating, je tady Gonzalo Ferreira, což je nějaký útočník z Portugalska.
Má 85 rating už ve 22. Normálně bych řekl, že to je Ronaldův regen, ale to by měl podle mě i nějaký podobný playstyle. A má rychlost 93, což Ronaldo nikdy podle mě rychlost 93 neměl, co se týká hroťáka. Takže úplně nevím, koho by to mohl být regen, kdyby to nevěděl do komentářů. A to ten Fred bude 100% za nás hrát. A potom je tady Lino Ortiz na stopera, což je sice nejslabší hráč, protože přece jenom 78 rating ve 23 letech, jakože je dobrý, ale teďka bude nejslabší tam, ale možná Masklus, Španěl, Portugalec a Austrál, myslím si, že tyhle ty tři typci můžou tu sezonu posunout jakoby docela vysoko, a uvidíme, jestli to povede. Roli chce klíčovou, to je jasný, my chceme, abys byl taky klíčový, protože já tě chci posunout vedle Martineze, abyste dělali novou útočnou dvojici, že tady v německé lize. Dáme mu plat 300 tisíc, protože proč ne, dáme mu takhle milion bonus, chceme mu úplně pohodě, souhlasí, Joši, férová nabídka, let's go! Tá, Joši, nádherný podpis, myslím, že tam ten frajer dokáže dát klidně 30 plus gólů za sezónu a doufám, že to u nás potvrdí. Stejně tak Lino Ortiz, kterou jdeme podepsat hnedka, já doufám, že nebude úplně vadit. Doufám, že nebude úplně vadit to, že máme jakoby slabší obranu, že tam jsou, ani vlastně jeden z nich nemá 80 plus. I přesto chci, aby byla klíčová role, ten frajer, a jel bomby. Jakože já od něho prostě chci dobrý výsledky, jo. Útok bude silný, může dávat góly. Když oni budou bránit aspoň něco, tak by to teoreticky mělo úplně stačit, aby jsme získali takhle v poslední sezóně aspoň už ten titul. Tak, Lino Ortiz je tady, Joši, here we go. Poslední na seznamu je Robertson, Joši, smlouva na 4 roky a to je úplně poslední přestup, který děláme. Potom jdeme vlítnout na simulaci tyhle ty sezóny. Jestli to bude dobrý nebo špatný, to se dozvíme během pár chvíl. Tady dávám úplně už nesmyslný čas, kdy těm hráčům, že těch peněz fakt máme hodně, takže to tam takhle pošleme, proč ne. To znamená, že naše sestava je Altare, Ortiz, to je 7,5 a 7,8 rating, ale pak máme Estupiňa na 8,3, máme Vicaria 8,7 a Trenta 92, což je nice. Rabiot 8,5 a kapitán Alzate 78. Robertson 7-8, Ali 8-4 a útok je 8-5 a 9-2, což je nice. Jsme v Evropské lize a chce se po nás, aby jsme postoupili Evropská liga postup do fáze skupin. Nechápu, proč bych měl vůbec hrát nějaký předkolo Evropské ligy a nechápu vlastně, co je tím myšleno, protože já jsem skončil pátý. A nevím, jestli jsem v tom playoff nebo nejsem, nechápu, jestli to tam není špatně napsaný, podle mě měl být normálně ve skupině Evropské ligy, ale to zjistíme na konci sezóny, Joši. Jdeme na to, jdeme to tam poslat poslední season, držte mi palce, ať tam něco urveme a aspoň se porveme ty nejlepší výsledky, kdyby to nevyšlo, tak tam aspoň nechat to srdce. Jsme na třetím fleku v poslední sezóně, Joši. Tam, kde jsme začali první sezónu, třetí místo, jsme teďka i skončili. Stejný počet bude jako Bayern, o 4 body utekl titul proti Dortmundu, ale myslím, že s tou sestavou vyměnili jsme všechny hráče a vlastně nám to vyšlo ta challenge úplně skvěle. Získali jsme několik titulů a jak jsme si řekli, bude to čím dál těžší, vlastně budeme pokračovat tím časem a to se taky potvrdilo. V německém poháru je Leverkusen a Frankfurt, my jsme vypadali s Frankfurtem semifinál. Tenhle ten pohár jsme podle mě vůbec nezískali, aspoň jsme získali jednou ten super pohár, aspoň tak. V lize mistrů je ve finále Liverpool a Paris, to Parisko je strašně silný, Joši, v FC24, jsem zdravý, jestli v FC25 byl taky tak silný, pochybuji o tom, že vůbec tak uvidíme daleko. V evropské lize vypadáváme v semifinále za stavu 2-5 proti ACčku a ACčko je ve finále s Tottenhamem. Kámo, ty semifinále jsou pro nás hrozný. My jsme vyhráli skupinu proti Sevi, Helsinki a Trabzonsporu. Prošli jsme to docela v pohodě, ne? Valencie 4-2, divej Heng, pohoda a šáce Milána seknu, to je strašná škoda. Konferenčka je Fenerbahce s Mourinhem a West Ham United. Martinez 93 rating, 31-9, Ferreira 23 plus 2, nádhera, Alši Ali má 16-7, Rabiot má 6-10, Robertson 12-9, nádhera. Podařilo se nám vyhrát tituly, super pohár, nezískali jsme německý pohár a nezískali jsme nakonec ani ligu mistrů Evropskou ligu. Ale byly to zajímavý zápasy, Joši, já to beru jako úspěšně, tak 8-10 tuhle tu přestavbu. Ze startu to bylo samozřejmě jednoduchý, protože jsme nevyměnili tolik hráčů, ale když můžeš kupat jenom hráče, co jsou free agent, díky bohu za to Martinez, který nám dost pomohl. Doufám, že jste si video užili, těším se na další, dávajte like, odběr zvoneček a dáme 10k. Joiní Trajskolej Discord, sledujte mě na Instagramu, kupujte šlampok, pokud mě chcete podpořit, líbí se vám moje tvorba, máte krásný smajlíky a vidíme se zase příště, pijte vodu, venku je teplo jako blázen, Joši, a užívejte den. Prčus. Człowieku, porywam twoich ludzi na melaż, bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Z lewej suka daj dupy, z prawej rzyga kolega. Ten poje kręci story, że już poznał rapera. Nie wierzę, afera, ziomka chyba zabiera. Nie wierzę, afera, impreza.